Ahoj mami, ahoj všichni, tady je Jakub Vosáhlo, teď máme hrozně moc málo místa ve foťáku, takže rovnou jedem. Petky máš už je mít dávno nachystané a valíme. Na střídačku koleno, petka. Nic víc, nic míň, máme za sebou rozcvičku, možná i další cvičení. A teď se snažíme zužitkovat málo času na co nejvíc práce. Takže pojďme hezky společně. Jinak každopádně, prosím vás, děcka, tuhle tu sekci cvičení doma na jakubvosahlo.com, kde máte ode mě celý program, jak vlastně můžete cvičit za krátký čas, udělat hodně práce, jak máte jíst, jak se stravovat, co pít, kdy jíst. To všechno, jak víte, jako většinu mojí práce máte ode mě zadarmo, ale přesto teďka děkuju těm z vás, kteří mi sem tam pošlou nějakou tu kačku za to, protože vy jste si všimli, že tam mám takové to, hele, když vám to pomůže, můžete mi něco poslat. A já fakt moc děkuju, že mi sem tam skutečně od vás něco přijde. Takže ono to opravdu hrozně moc potěší a já jsem rád, že vám to pomáhá. Tak, petky na zem, na špičky povolit kolena a jenom takhle rychle přišlapujem. Ruce do vzduchu, nic víc, povolené kolena, ne na patách, ne dupat. Jenom rychle střídat nohy. Bum, bum, bum. Pálíme kalorie. Tvarujeme lítka. Stehna. Jedeme. A zadek dozadu. Jo, povolené nohy. A furt jedem. Zužitkováváme čas. Srdíčko bouchá. Čilinek čumí, co tu dělám. Pojď. Já vím, že to bolí. Ještě chvilku. Půjdeme na petky, 5, 4, 3, 2, 1, petky. Povolit kolena, úhel 45 stupňů, hlava nahoru, petky dopředu, podél těla, zpátky, jako kdybychom objímali strom a zcvaknout lopatky. Podél těla, obejmout, zcvaknout. A střídáme. Dozadu. Do boku. Dozadu, do boku. Furt předkloněný, dýchat, hlavu nahoru. Nucený úsměv na tváři. Tak, pojď, cvičíme záda. Teď cvičíme záda. Podél těla, obejmout. Podél těla, obejmout. To je ono, a zrychlíme. Tempo. Furt dýchat. Furt povolené nohy, zadek dozadu. Tak, 10 vteřin pauza. Absolutní pohodka. Pamatujte, taková fintička, když se vám náhodou dneska nechce cvičit nebo nějaký den, aspoň se převlíkněte do toho úboru, který máte na cvičení a ten mozek už vás sám naladí, že už to odcvičíte. Je to lepší, je to taková finta, funguje to. Aspoň převlíct do toho vše, v čem cvičíte, a pak už to jde samo. Pojďme, od začátku. Tempo, jo? Kdo chce? Teda naopak, takhle. Kdo chce, může to střídat ve skocích. Kdo nemůže, pomalu. Ale furt jedem. Ruce nahoru. Nohy nahoru. Šichta. Ale už to bude hotovo. Doděláme tohle. A dneska máme hotový celý den. Poslední dva cviky před sebou. Ramena, břicho, záda, zadek, úsměv, to všechno trénujeme. Tak. Pojďme naše oblíbené nožky. Buch. Střídat rychle. Zadek dozadu, povolené nohy. 6 minut ještě do konce? OK. Tak. Čím více cvičíte, tím pomaleji ten čas běží. Tak, zrychlíme, pojď. Pálíme kalorie na špičkách. Střídej ty nohy, to je tempo. Pojď rychleji než já, pojď. Dýchej. Já vím, že to bolí, ale to pomáhá. Za málo času, hodně hotovo. Tak, petky. Pojďme záda. Zase 45 stupňů. Podél těla, obejmout, zcvaknout.
Běž, kočko, fuj, kšt. Kočka útočí na čelinka. Společně dýchat. Neohýbat zápěstí. Furt pevně. A smějeme se. Podél těla obejmout, svaknout lopatky. Podél těla dopředu obejmout, svaknout lopatky. Jedem! Já vím, že to bolí, ale mě to taky bolí. Mami, pojď! Pojď klidně pomalej, ale pojď! Kolik ještě do konce? 4 minuty? Děcka, já už dneska cvičím několikáté video, víte? Tak nejsem úplně ve 100% síle. Ale pojďme ještě. Dáme tomu... Ne, nechte si ty petky! Tak, jdeme! Vidíte, že už jsem z baterii, ale jeden furt. Furt cvičíme. Hlavní je, že cvičíme. Mami, pojď. Mohli bychom si říkat, že už nemůžeme, ale pojďme si říkat, ale ještě můžeme. 2 minuty. Už jenom 2 minuty. Nekupujem činky. Neutrácíme za posilovnu. Neutrácíme za benzín, abychom jeli do posilovny. Cvičíme jenom pro nás. Protože chceme. Tak, nohy. Pojďme. Na špičkách. Střídáme. Dýchej. Zpomalíme dýchání. Ale zrychlíme nohy. Kolik? Jsem málem spadl do brambor tady. Pojďme. 10 vteřin. A dáme poslední petky. Petky, záda. Pojďme. Dýchat. Podél těla. Cváknout. Podél těla. Cváknout. A tempo. Pojď se mnou. Pojď se mnou. Než už nemůžu. Pojď se mnou. Povolené kolena. Zádek dozadu. Posledních 20 vteřin. Bude hotovo. 20 vteřin. Pokud chcete nejenom cvičit, ale celkově na sobě makat, děcka, jsem vám non-stop k dispozici na www.jakubvosahlo.com. Carpe diem. Díky moc za dnešek, mami si boží. Gratuluju vám všem. Čau příště.